Čusy, šivrejka, dneska šivrejka z dalšího Robloxu, zase smaky. Čusík. A samozřejmě dneska tady máme pokračování zase z toho kar obíčka, co jsme točili minule. A prostě musíme se dneska dostat úplně kompletně až na konec, jako, počkej, co to? Prosím. Jak to, že tě to zabilo? Je to musíš jet jako, že se fakt jako rozjet? Jak jsi mi rozjel celý auto a já jsem z toho vypadl. Já napodobně. Takže se fakt musíš úplně kompletně co nejrychleji se rozjet. Nevím, proč se mi tady nespavnul auto teda, až teď. A musíš to prostě projet jako co nejrychleji. Takže jedem, pojďme to zkusit. Já nemůžu jezdit. Hele, možná jsem se na ten checkpoint dostal. Jako počkej. Fakt? Já nevím, protože... Já jsem se ale předtím rozjela hodně Jo, hele. Jsem tam, ne. Musíš fakt kompletně strašně Vždyť rychle rozjet. Jsem se rozjela, ale jeď dál prostě, mě se to auto rozsypalo a dostal jsem se na checkpoint a tak jsem to ochcel, víš? No, a nebo taky tak. Mám úplně nový fungl káru, kterou jsem nechala umřít ve voidu. Jo, chápu. No. Bych tam zahučela. Tak či tak lidi, pokud se vám bude videjko líbit, hoďte určitě like a my jdeme teda s makinou pokračovat, makina tamhle s kabrioletem už teda je dávno přede mnou. Ano. Počkej. Vypadá to velmi sexy, kdy mám jenom čtyři okýnka. Čtyři okýnka? No, dvě velký a dvě malý. Bože, počkej, já to chci vidět tvůj kabriolet. Mám jako z levý strany, kde je řidič, tak mám stáhnutý okýnka. Mně přijde, že teďko máš právě takový ten kabriolet Malibu Stacy, ježišmarja. No, to je fakt divný, jak to má rozflákaný ten šílený. OK, jedem dál, takže hezky se... A trochu mi chybí i předek. To by chybí i motor? Ne, předek trochu, nevím, prostě taková ta strana. Dobře, hele, projedem to, dobrý, projel jsem to, dobře, a mně chybí teďko taky něco už. Ale teda nevím, co mi chybí, protože... Já na sobě auto, jako na tom autě, jako mi přijde, že mám všechno, takže já nevím, jako, co mi tady jako najednou čas chybělo. Ze spodku? Těžko říct, ale nevadí, myslím, že to je v celku jedno, hlavně je, že to jede, že jo. No, jedem teda dál, OK, section clear, další samozřejmě Liberty jsme dostali a já jsem osobně zvědavý, jak dlouho nám teda dneska bude trvat to, než se dostaneme teda úplně kompletně až nahoru, tady máme teda nějaký dominový kostky. A jak se máš sakra dostat přes tohleto? Žduchni do mě. Já do tebe nemůžu, dej F-ko. Dávám. Tak nic, dobře, tak F-ko nezabírá. Jak tam prostě se chce dostat dál a... Ty se spavnula. Prostě jsem znova, že jo. Jinak teda zatím nevím, kolik je tady kompletně stagí, protože nejvíc jsem tady viděl týpka s 51 stagema a... To teda jako podle mě na 100% není úplně konec, takže já jsem si, že dobrých 60, jo. Ale furt jedu. Ale Maki, už mi to nezatáčí. Jak to, že si najednou získala, prosím tě, jenom polovinu auta, boha, co se sakra děje tady? No, najela jsem do toho červenýho. Nechci mi říkat, já jsem to dal na první pokus. Ale prdle, na první pokus. Ale fakt, že jo, já jsem tam to na konci. To sám nevěříš. Věřím. Maki, no, ne! Dobrý, ale dala jsem to. Fakt? Paráda. Ty už to se právě říkal, že zase budeš to muset dělat si od začátku, že jo? Já chtěla opět kabrio, že jo? Kabrio, tak nejď do té koule! Ne, počkej, to mě převálcuje. Ale počkej, já jedu, jsem tam, paráda. Já se sekla. Tak to vypadá, když ti přede... Koule. Viděli jste to prostě, makina tam jenom stále, jen ta koule prostě přes ní. Počkej, já jsem teďko čekal, že zase to na tebe najede, jo? Jedu. Pojď ještě kousek. Přežilo to? Dobrý. Zatím to přežilo. Máš teď ho poloviční kabriolet. Poloviční, ano. Furt jsem chráněná, kdyby mi byla zima, jsem v říti. Ty jsi spadla dolů? Ne, já jsem se sekla těma kolama v té díře. Teď už jsem dole. Koukám. Jako, já jsem celkem v pohodě. A já taky. Počkej, teď jsem se, jo dobrý, už jsem se říkal, že já jsem se bugnu. Co pak? Já jsem taky jako v pohodě, jenom prostě to auto neumí řídit. Prostě auto je retardovaný, viď? Jo. Vidíš? Proč nejedeš na druhou stranu radši? Může tam byla taky díra. Co? No. Vidíš, jela jsem na druhou stranu. Už to skoro bylo. Vůbec to nebylo lepší. Už to skoro bylo, jako jo. Já si fakt vždycky počkám, protože mě to vždycky tak... Vidíš? Dobrý, ne? A teď jsem to chtěl říct, a teď chceš jít jak? OK, tady máme teda nějaký jump, který musíme vždycky využít. Pomalu.
Teď se musím otočit a rychle to před. Dobrý, hele to, to nebylo zase tak těžký. Brzdy počkej. Mi nefungovaly. A já že, to nebylo zase tak těžký. A teď jen, kde je ta Maki, no? Hele! Pojď, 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 Maki. Ježiš, musíš to jít dál, tohle mě snad víc ještě znervozňuje, nasírá. Ale o to mě jde, ne? Tohle ti s tím seknu a prcám ti na to. Ne, počkej, no dobře. OK, to, co je tady teďko přede mnou, tak to už bude možná těžší. Ono to máme vůbec teda nebrzdí. Co, jak to? Nevím, prostě to nic nedělá, když dávám zpátečku. To je fakt divný, jako ale. Jinak teďko to, co tady mám já před sebou, tak to už je trošku těžší, i když teda jako musíš jet jenom jako pomalu a to je v podstatě všechno, co jako musíš udělat. A pohoda, mám to. No vidíš, že jsi to dala. No vidíš, a jak mě to štvalo. Dobře, tak teďko nejdem tady tohoto, že stačí prostě fakt jenom pomaličku a já mezi tím jedu teda já. Tak to bylo docela zajímavý. Musím říct teda jako docela dost, tady to auto jako slajduje, jakože takový jako jak na ledu, no, jak to říct, no. Fakt? Jo, jako nebo aspoň mě teda to auto přijde jako vždycky jako jak na ledu. Jinak no, pozor, tady jsou spajky, takže taky si musím dát vždycky pozor. Tak, dobře, jedem dál. Já jsem viděla, no. Pozor, ty tam teda vyjeli nahoru, jo. A teď můžeš, ne, cože? Vždyť tam nebyli. Taky koukal jsem, jako taky trošku divný. Tak no, ještě jednou, no. Já projdu teď mezi tím parkovištěm, takže si připadám, ty jak v nějakém obchoděku takhle v tom parkovišti. Dobrý, mám to. Super. Já teďko tím parkovištěm tady teďko hezky pomalu projedu. Ježišimara, jsem plešata. Co? A bez ruky jsem byla. Co? Máně parkoviště mě chtělo zabít. Cože? Ježišimaria. Teďko úplně taky ten název pro ten hororový film, prostě hororové parkoviště. Jo, já z třeba tohodle bych nikdy, nebo nikdy nepochopím, jak v tom parkovišti může někdo parkovat, protože to je úplně jako milimetr na milimetr. No je, no, a to si zvykneš. Úplně. Já jsem vyjela. Dobře. Rampy. OK, hele, já už teda vyjíždím z parkoviště, jo, takže okay. Já už jdu na checkpoint. Ne. Sakra, Maki, já jsem přišel o předek. O jedno kolo. To nevadím, s tím tak taky dojedeš. Já jako doufám, hlavně já jsem hodně zvědavý na to, jak já dojedu potom, abych třeba jako zatáčel a takhle, jo, takže to bude docela vtipný. Jak tam Maki drandí teďko v tom parkovišti. Normálně ty, jak se jmenuje to, když dáváš takový ty zatáčky mega. Driftuješ tam? Jo, tak přesně to jsem dělala. Maki pořád i driftuje, ty, musíš na ten nájezd, no. Fakt? Ne. Wow, dobrý. Objev roku, objev století, musím Makino na nájezd, promiň. Dobrý, dobrý, já jsem to teda projel už v pohodě, teda bohužel už teda nebudu mít vepředu, no, díru. Nárazník. Jo, a jedem dál. Teď se tady asi vrtně musíš hrozně moc rozjet, aby si někam doletěla, jo. Ty projdeš kruhem! Oh, ty tím proletíš. Ano, já jsem nahoře. Já jsem ho tam neviděl. Jaha. Super. Paráda, takže další sekce hotová, můžeme sakra říct se tohle. Já nevím, jo, ono to asi má klouzat. Ale neklouže. To je dobře, asi by jako mělo, že jo, to klouzat. Co je toto červený? Já nevím, možná radši na to nenajít. Já. No dobrý, můžeš na to asi najít. Ježiš, můžeš, tady no. Nějaký. Dobrý, to v pohodě, tady máme nějaký jako obláčky a tak něco jako, obláčky? Jo, vypadá to trošku. No tak dobře, tak no jo, myslím si, že má to být asi jako nebe se spajkama. Nebe se spa. Nejde spíš jako, že já nevím, jako že ledová hora třeba taková? Já nevím, teď je dobře. To jedno. Jo, je to jedno. Ježiši. Co je? Jsem viděl výbuch. Ne, nic, to žádný výbuch. Takže mini! Vůbec, ne. Jo, zkusí okay. Aspoň na nějakou stoupnout, okay. To není tak, no, vidíš. Pěkně jsem vyletěl do vzduchu, teda jako. Aby si to taky hezky zažil. Jo, tady máš pak, víš, jak byl na začátku úplně takovej ten malej kruh. Jo, tak tady, tak tady máš velký. Veliký. Nebo střední je teďko tady takovej. A tady nějaká láva. Láva? Ne, vůbec. Když tady není nic. Jo, a jo, najednou se tam objevila. Škoda, proč jsi nejel pomalu? Já že bá, kde máš lávu, sakra. Okay, a tohleto, v čem je tohleto? Ve Fall Guys to je. Ano. To je úplně na pohodu. Tak tady máme další teďko takovýhle jumpy malinkatý. Dobrý, ještě. A jsem tam na konci, super. A tyhle tam už máme před sebou úplně hezký finále. Pěkný.
Tak s vámi to projeď. To vypadá spíš jak lehátka takhle. Takovou barvu to má. Má to takovou barvu, víš? Jo, jako. Jo, jasný, určitě. Tak, hezky projedem, dobrý. Teďko předjedu tohoto, co je přede mnou, dobrý. A jsme evidentně asi ve finále, more stages. Ježiši, ne. Počkej, více stageů prej v budoucnu. Nice, tak to, na to se docela těším, jestli v budoucnu budou teda nějaký další stage, že bychom se tak v budoucnu s Makinou zase dál třeba zahráli, jo. Protože je tady zatím 67 stagí, takže uvidíme, kam se teda dostaneme jako třeba v budoucnu, že má, tady jsem hezky narazil, dobrý. Tak či tak lidi, to vypadá, že asi všechno z tohohle videjka, doufám, že se videjko líbilo, pokud hodíte like, jestli ještě hodím jako jedna hezky jump, no tak evidentně nehodím, tak škoda. A... Ty blgo, no nic. Co? Co? Dala jsem otočku 360 stupňů. Počkej, ať se jaký. Uj! Oh, nice. Jako fakt hezký jumpy, můžeš to tady prostě takhle vyzkoušet vždycky na konci. OK. Uvidíme se příští, když tak, a zatím se mějte. Zatím, čus. Čus.